Dobrý den lidi. Kurva, já se poseru. Už jsem zpět, ty vole, ani jsem se neutřel, co to je nějaký hadr. Tam je napsané Revolta. Dá se brát Rovo. Takže omlouvám si za toto hrozné zdržení. Takže tenhle vlog má téma to má ten. Já se fakt poseru. Skoro ani se nechci ho vysrat. Ano, byl jsem moc nemocný. Už strašně dlouho nebyl žádný vlog, asi 3 hodiny. Spíš 30 dní. 2 měsíce a 45 hodin. Běž kameru na občana zemské kůry. Bylo, proč jsem se před váma tak vyfikl. Teď uvidíte, co jste nikdy neviděli. Pyžamo. Teď nevidíte, co jste nikdy neviděli. Chvilko. A teď teprve neuvidíte, co jste nikdy neviděli. Prdel! Ne, robil jsem vás prdel. Jsem zahambený, opravdu jsem zahambený. Sedal jsem tady před všema panouškama. Musím potom ještě to Counter-Strike zahrát. Kurva. No takže tohle bude taková rychlovka, takže jestli se vám tohle by bylo, dejte like a odběrát.